Česká televize pro vás připravuje novou minisérii Jana Hřebejka Pozadí událostí. Co jsi napsal ty? Proč krom toho děláš takový tajnosti? Pozadí událostí je taková zdánlivá detektivka. Detektivka je trošku v pozadí toho příběhu. Já si myslím, že je to vlastně taková psychologická komedie o mužích a ženách. Vidělem dané ženské je prostě žehlit. Dobře vypadat, takže cvičit a žehlit. S Honzou Hřebejkem je to vždycky takové živé a akční natáčení. Máš dítě, máš malýho kluka. My máme malého kluka. Já si to uvědomuju. Z nás dvou určitě víc než ty. Furt se zatápí pod kotlem. Prý zemřela jedna naše studentka. Můžete mi prosím sdělit nějaké informace? Mě hrozně baví, jak tenhle seriál je obsazený a že každý ten herec se tu svoji postavu snaží obhájit a najít tam nějakou pravdu. Tak si to zrekapitulujeme. Tak co já víme ten případ, tak já to zrekapituluju, jestli dovolíš. Já jsem úplně, musím říct, šťastná. Mě to strašně baví a taky je to moje první spolupráce s Honzou. Ty ženské postavy jsou dominantní a jsou, já myslím, že jsou silnější. Ty vůbec nerozumíš tomu, že já chcem někým být a něco dokázat. Jsem vám samozřejmě vděčná za důvěru. Já mám asi jasný, že ne každý k vám chová. Pozadí událostí. Od září v České televizi.